proč zrovna já, proč to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Budete za dva roky vyprávět, jsem byl v finále poháru, ono se to nepovedlo. Zápas sny jsou bylo alfa omega všeho. It was the perfect season. Holy! Dobře, holy! Mrzelo mě to, že se nepsalo o Slávii. Když ten zákrok vidím, tak mi je z toho úvej, protože dá se říct, že jsem přežil vlastní smrt. Rád vyhrávám, nemám rád, když místo mě se raduje někdo jiný. Mistrovský pohár přebírá kapitán Slávie Jan Bořil. Totální hat-trick. Od 26. prosince na Slavia TV.